jsem CZ Matejto. Dneska tady máme Clash of Clans. Jak všichni víte, já vím, tohle video vydávám hrozně pozdě, tak já ho točím hrozně pozdě, ale dneska tady máme novej. Dneska si tady řekneme o novém updateu a zároveň se o něco pokusíme. Tady je moje vilička. Mám už tady teda build druhou na 4, je tady prostě, jsou tady nové věci, nové trupy a td. I budovy, třeba tady je Crusher, tady mám jenom na jedničce zrovna. Mám tady, postavil jsem si tady takovouhle baseku. Je celkem dobrá za tím, co jsem s tím útočil. Dneska si dáme útoky a zkusíme se rozhodně dostat na 1500. Jinak už tady se mi staví Clock Tower. Nějak prostě tam něco dělá, nějak to boostí prostě. Trupy, tady si ukážeme trupy. Barbaři, jsou tady barbaři, archerky, gianti, minioni, takový bombři, co vlastně ničí hlavně volsky, baby dragoni a pak jsou tady pak jsou tady ještě ty kanony takový a tohle to ještě není vlastně, to coming soon. Bude to Night Witch. Pak je tady takováhle budova, která těm trupům dává vlastně takový speciální věci. Už mám vlastně i bombry, takový, nebo jak se to jmenuje. Jak se to jmenuje? Jo, bomber. Ale dneska si neupgradem, protože já až jsem měl stavit bomb tower, tak si chci tady za 150 000 postavit baby dragonem, protože oni jsou fakt prostě super. Jo, mám tady takovouhle tu baseku. Jsou tady kanony, pak je tady double kanon, co má menší range, větší damage. Archer tower, která jde dostavit na long range, nebo prostě menší range, ale fast a rychlejší útok. Tady mám dvě takhle. Mám build druhou na 4. Ještě tady nemám postavený všechny defensky. Jo, mega mine, to bychom si mohli postavit, kdybychom měli volnýho buildera. Takže to si nepostavíme teďka. Aha, tak můžem, no. To je divný. Já jsem si teda myslel, že když nemáme volnýho buildera, takže to nebude moct postavit, ale my nakonec můžeme, no. Tak jako Megamina, ani jsem nemusel mít na toho volného buildera, aby jsem si to mohl postavit. Tak to je divný. Jo, a taky jdu nastavit, jo. Jsou tady takový miny místo bomb a ty jdou vlastně nastavit na ground nebo air. To dává, nevím, že já si to dám asi na ground. Dáme si to takhle hezky semka třeba. Já tady mám zase díru. Máme tady takovou baseku. Jo, já teď používám prostě armádu, mám teda, už můžu i ty, takový ty wallbreakery. Nebo co to je, jo, což je hlavně na volsky, bombři jsou to. Jak říkám, chci si postavit to, pak to je něco jako RDFka. A tohle to je něco jako taková lepší RDFka, akorát to stojí 300 000. Tohle, tam jsou vlastně, tady místo Clancaster, tam jsou nějaký vojáci tam na obranu. Já bych řekl, že můžeme asi jít na ten útok rovnou. Nevím, jestli budu zkoušet ty nový bombry, mám je teď nový. Ale tak ten týpek tady, ten má taky build druhou na 4. A dobrý je, že já mám 6kový archerky, takže už mají invisible pro prvních 5 sekund. No, tak na tohle týpka jako to asi vezmu 6 archerek a budu to čipit. Takzvaně. Ježiš. Tak double cannon destroy, teď ničíme Crusher, tady, aha, tady Tesla. No tak tenhle útok to je hodně špatný, on má taky hodně dobrou baseku prostě. Jo. Tady zničíme Crusher, tady to. Jo, možná by mohli jít, tak kam půjdou ty archerky, do zdi. Teď se otázka, jestli došáhnu na TH nebo ne. Jestli ne, tak jim pomůžu, jak teď tady to TH si rozhodně zničit. Takže zkusíme. No, vypadá to
že to půjde možná. Pojďte, dobrý, THčko zničeno. Takže tenhle útok vypadá na 2 hvězdy. Tady poslední archerka nám chcípne. A teď uvidíme, teď vlastně vyhrajeme nebo prohrajeme podle toho, kolik nám dal procent soupeř. Prvně jsou hvězdy, pak jsou procenta, teď uslyšíme zvuk. A vidíme, že jsme vyhráli. Takže, jo, on nám dal 40%. Teď vám ukážu, že vlastně, jo, tady je Battlelog, tady vlastně, on má 6kový barbarian, takže jich může mít 10 v jednom kempu, takže měl taky 3 kempy jako my. V jednom kempu může být vždycky určitý počet vojáčků vlastně, a tím, jak se tady v té Star laboratořce vylepšujeme, tak jich tam může být u některých třeba víc, u těch barbarů až 10, takhle maximum je 14. A koukneme se tady nás tady útočil. Tady vzal takhle barbary a takhle všechno to tady takhle prostě vysadil bezstarostně. Já tady mám takhle push trapky, který ty barbariany ušnou ke crusheru, který je tady hezky jako zabil prostě. Řešíme sice tohle, ale tam už jsme to chcíp a tady ten crusher hezky zapůsobil na ty barbary. Crushery byly na barbary a gianty a tady Tesla s kanonem to dodělali. Tak, jo, ti trupové to se dá vždycky nastavit a před začátkem bitvy se to dá změnit a dobrý je, že nestojí žádný eliky, takže se to prostě nastavuje a před začátkem bitvy se to dá vždycky ještě změnit. Což je taky dobrý. Já ty miny mám všechny na zem, tak tuhle to bychom si jednu mohli dát na vzduch, jen třeba. Ještě vám tady můžu ukázat třeba jeden replay, jak tady mě dal jenom na 27 s 2 giantama a 12 archerkama. Gianti jsou v kempu 2 a můžou být pak 3, když je to hodně upgradely, ale tady uvidíme. Tady si mě ještě právě stavět ty baráky. No, tam hned jednoho gianta. Tam sice nemám zeď, ale zase tam mám spring trapku. Takže jako, tady je už druhý kanon, tady ten giant za chvilku umře už. Tady majna vlastně. No, tady majna zase, ta majna má dosah asi nějak 5 políček, což je jako celkem dobrý. No, a tady už má jenom jednu archerku a s tím už nic asi neudělal. Ne, neudělal, protože mají architavra. Já je mám daný teda na, když prostě to do téhle bejšky hodí, ale tahle bejška, já jsem si nějak stavil, nekopíroval jsem si a je jako zatím dobrá, tak jdeme další bitvu. Pak vám také ještě ukážu jednu věc, když na to nezapomenu. Tak toto. Asi stejná arma, no. Doufám, že tam nedošáhne ten kanon teda. Došáhne, no. Jaký to má volsky? To máš 4kový volsky. Jo, volsky jsou tady, že jsou vždycky 4 volsky se berou jako 1 volska. Když jsme zničili kanony, tak tady dáme archerku. Takhle 4 volsky v řadě se berou jako 1 volska prostě. Takže taky zajímavý způsob volsek. Jiný takovej než v normálním světě. A taky se takhle po 4 vlastně upgradeujou. Uvidíme, já to hledám asi na 1 hvězdu, pokud vůbec to. No to jo, to jako 1 hvězda bude asi. Už je, ale teď. Já tady si zničím ten army camp a to bude tak všechno, co udělám. Ještě vám řeknu něco tady o téhle travičce. No takže jsme, tak uvidíme, kolik nám dal on. Já teda doufám, že vyhrajem. A vyhráli jsme, no. To je dobrý, no. Zase takový prostě 4 gianti, jakože ve 2 a 1 archerky, tak uvidíme, co ho dostalo. To zrychlíme trošku. Můžu poslat jednoho gianta, tak ten. Jo, tady mám tu mega minu, jsem si sem dal, myslím. Takže ta si celkem damage dala. Ti gianti už jsou všichni dead. A tady už jenom tam push trapka napušovala archerku a
Nějak to prostě nezvlád. Ale tahle bejska je pravda docela taková hnusná pro soupeře. Tady ta tráva, ona se dá takhle, když na to kliknete, takhle prostě odstranit za 50 elixírů. Že je to zbytečný, protože já když takhle dám tu budovu nechám tady. Když jsem takhle třeba tuhle budovu a takhle ji na to položím, tak můžu. A teď ji dám zase zpátky. Tak ta tráva prostě zmizela. Takový zajímavosti, jak tohle se prostě stojí odstraňovat ty elixíry a musíme na ty taky dát. Jo. Teď tady já jsem celkem dobrý zatím, jako jenom v Česku, ale že tady když se kouknete dolů a když jste nějak dobře umístění, tak vám to řekne kolikátí jste. Já jsem teď momentálně, jakože nejsem v těch top 200, ale jsem 1620, takže jsem se teď celkem zvednul za ty 2 výhry, předtím jsem byl asi 2000. Tak teď se nám tady dodělají archerky a můžeme mít ještě na jeden atak, protože dneska mám cíl se rozhodně dostat na 1500. Tak ty jo, tak tento má. Jak se na to dívám, to bude těžký tohle prorazit. No takhle, tak zkusíme takhle, to bude asi free. Že tam nedosáhne ta Archer Tavra, jsem taky doufám, že nedosáhne. Dám radši 2. Aha, jasně, jsem dosáhne, takže... Jasně. Ty Archer Tavry z long range mají fakt long range, no. My takhle, zničíme to a pak ještě tohle. Jo, dobrý. Teď co dál? Jo, super. To bylo super, kdyby jsem čel ten army camp. Jo, nemusím... Ok, jedna archerka. A teď ještě jeden building a máme těch 50%, takže asi takhle pošlem na to a asi to bude ta jedna hvězda na těch 50%, ale jako většinou tu moji baseku nedávají, jakože na moc procent, že většinou fakt nedají ani tu jednu hvězdu, takže bychom to teoreticky dát mohli. Tak teď uvidíme podle... Aha, on ještě útočí, no. Tak to mě... Já si myslím, že teď mě teda porazí. Tak já se počkám takhle, protože se nechci nervovat těma, tak už doutočili. Těma, jak jsou tam ty čísla 50% destroyed a takhle. No, prohráli jsme. No, tak neprohráli, tak to byla remíza, oba dva jsme dali 50%. Jo, tady může nastat právě remíza, že když je to třeba i 100 nebo takhle, tak vlastně máme stejný hvězd, stejný procent, tak je to remíza, tak si koukneme, jak nás dal. Dobrý fakt je, že ty trupy jsou zadarmo v podstatě. Já stejnou taktiku jako já si myslím. Ano, tady mi stačil Clock Tower. Stavějící se. No, taky měl šestkový archerky. A jinak ty budovy si normálně upgradeujete, jako normální budovy si prostě upgradeujete, tak si upgradeujete na vyšší levely. Jo, jsou tady 3 speciální budovy, tohle je Battle Machine, to je takovej hero. Pak je tady ta Clock Tower. Takový hezký zvuk. Která dává nějaký boosty, že se to nějak prostě dělá rychleji. A pak je tady, jo, Game Mind, který normálně prostě produkuje gemy. A dává 2,1 gemu za den. Je stejnou taktiku jako já, prostě zničit tady ty budovy a pak prostě... No. Si vypletil ještě jednu archerku. Co jsem ještě zničil? Asi tam ten kolektor venku. A tak končil takhle ražbí. Jasně. Pak přišel tady to. Tady mám pak takhle právě daný push trapky na to, aby to...
právě pushovalo tady, tady a tady, aby to dávalo k tomu Crusher a ten Crusher ty věci zabil, třeba Barbariany. No tak a myslím si, že může mít na další atak, ale baseka taková prostě dobrá je. Tak zkusíme ještě to a máte teda, mě štve, že je daily loot limit. Když ho nemáte vyčerpaný, tak za výhru prostě dostanete nějaký ty peníze a takhle, jenže když to máte vyčerpaný, tak už prostě ne. Což je škoda. Tady nevím, jak to udělat. Takhle. No, barak, jo, barak, to je super. Škoda, tam dosáhne ten kanón. Tak bychom mohli zkusit. No aha. Teď si mě zase stal ten bug, že jsem tam prostě... Já jsem tam dal jakoby... Chtěl jsem tam dát 3, že oni se tam omylem dali všechny. Tak snad to ty archerky dají, ale jako fakt jsem to nechtěl dát prostě. Což mě na tom nejvíc štve, že jsem tam dal asi... No super, kanon je dole, ale snad zničí tu archer tavru. To je teď podstatný, aby ji zničili. Jo, super. Tady zničí army camp. A tak dali jsme 55%, tak uvidíme, kolik no, 55% to celkem uvidí na to, že teď už jsou ty builder hall 4, jsou tam ty dobrý defensky, tak chvíle na 5. A jo, super, yes. Už máme těch skoro 15, co chceme. Jo, on teda šel 4 gianty a 2 ty bombry, aby nám zničili zdi, protože oni mají na 15krát větší damage a není to jako wallbreakři, neskáčou do těch zdí, prostě normálně házejí bombičky. Dal nás na 30%, tak se koukneme. Jo. Tak, šel na nás, odkud schválně na nás šel. Nejdřív, jo, teď si to změnil na to, protože to může měnit. Takhle poslal 4 gianty, takhle ty wallbreakery, no vidíte, že mají na bolky větší damage prostě. A můžou jít do normálních věcí. Ale mají jakože favorite target walls. Giant, jo, tady mega mine jim dal celkem damage, takže jsou tady poslední 2 gianti. Ten kanon? Gianti, jo. Archerky, ještě vám řeknu tím, ale barbaři mají abilitu, že mají na první nějakou dobu rage. Pak archerky mají, že mají na chvilku na začátku invisible. Pak jsou minioni. Ne, pak jsou gianti, ti mají, že první rána dá 250% damage. Minioni první 2 rány jsou prostě z delšího range, než mají oni dosah, jako z většího dosahu. A pak je pak jsou ti mají, že první rána dá vlastně 200% damage, baby dragoni mají, že se nějak ragejou a ti kanoni, to se možná může kouknout, tady, no. A jo, tak prej, že když umře, tak prostě chcípne, teda oživí se, ale je tam znova a hoří, takže se mu ubírá pomalu životy. Tak. No a tak když teď vyhrajeme, tak už máme těch 15, co jsme chtěli, tak uvidíme, jestli to dáme. A já se fakt těším na Baby Dragoně, protože budou super proti těm, co nemají ještě tu lepší RDFku, protože ta RDFka jim moc nebere. Mají 600 HPček, tak tohle, to. Asi tady jedna archerka, tady takhle 2 na to. 1, 2, 3. Aby zničili i ten. Toto tady, no. Myslím, že já teď tady takhle.
jsem nečekal, jak se tady vyvilo. Ale tady zničíme takhle rychle Archer Toweru. Tady jen takhle kanon ještě, to dají podle mě. A nebo taky, já to nedám na 50%. Ne. Nebo proč jsem tady neposlal Archerku jednu na to. Taková šance, že dostane na THčku, aniž by zabil ty kanony, je dost mizivá. Ale můžem, prosím. Aha, tak nic no. Že ani jednu hvězdu jsme nedali, no tak to asi nevyhrajeme, mám takové tušení. Ale uvidíme, kolik nám dá on. Já myslím, že nám dá tak těch 50% prostě. Ještě útočí, tak aby jsme to se nekoukali, protože tam se zobrazují ty děsivý čísla. Když třeba 50% destroyed, 75% destroyed, builder hole destroyed, tak uvidíme, za chvilku nám přiskočí trofeje, tak my jsme byli na 5, tak ještě odjedeme zpátky. Jinak tady se nic moc nezměnilo, nějak se tady pomaličku upgradeuju. Mám 8 Kinga, to je 35 000 akvína. 32,5, no. Když se kouknu. Mám. Jsem zase skoro zpátky krystal, protože teď nějak poslední 4 útoky mě tady prostě nedali. A kam můžeme jít zpátky? Myslím si tady, že nás porazil. Ne, on nás neporazil. Tak. To je super jako náhodou. Dali jsme se 0 hvězd, ale on nám dal jenom 3%. Tak to je vidět, že ta běžka je teď opravdu celkem dobrá. Jasně jen archerka na to, protože tam je teda nic nedosáhne, ale já to mám kvůli tomu, aby ty archerky ztratily invisible. Že mají invisible jako proti defenskám. Jasně, tady to vstupne ke Crusheru, Crusher. Tady to odboukne Springtrapka, takže 2 žánti v prdeli v podstatě. A tady ti minioni už nějak si měli tu, a byl to na long range, ale ta Archer to neudělala. Takže se tady zničil to, ale tady už ta Tesla taky ještě nedodělala. Když se zničil za Vulkanu, měla 35, ale jo, tady už tam Tesla dosáhne, což je dobrý náhodou. Takže dnešní cíl je splněn, teď se ještě koukneme na to, kolikátí jsme. V Česku a v příštím díle snad už budu mít Baby Dragony a možná i ten 4. Army Camp, který stojí 350 000. Ty Army Campy se postupně zdražují, ale pak budu mít, že jo, třeba budu moct mít v armě 8 Baby Dragonů. Tak teď se koukneme, top player má 3000, jo. Je v tom klanu, který Clash of Clans založili, aby jakože chtěli být co nejlepší. A náhodou i ten jejich klan je nejlepší. Ten klan vlastně založil dneska a je tam nějaký live stream teďka. A teď se koukneme, 2609 má od nás, jo. Nejlepší, tak se koukneme, kolikátí jsme. Já doufám, že tak 1500 nejlepších budeme, ne? Když se teď hodně, zase tady je, že to je relativně mladý, tak se tady posouvá hodně rychle. Jsme, ale jo, 1258, tak to celkem ujde. Tak tohle bylo pro tohle video asi všechno. A s váma se loučí CZMAT.